A letos máme teda novinku, protože to je jako 10 let, tak jsme se rozhodli, že my vždycky na závěr tady toho prodávání je koncert. Mm-hmm. A my jsme byli vždycky v Malý Lucerně a tentokrát jsme se přesunuli do Velký Lucerny. Aha. Takže tam si říkáme, že bychom to mohli ještě tak jako zvednout, ale musíte přijít. A proto jsem zde. A ještě jsem se chtěl zeptat na ty děti zase. Ještě bych chtěla říct, že ten koncert je 20. prosince ve Velký Lucerně a lístky už jsou v prodeji. Ještě to jednou zopakuju, aby se to nedalo vysvětlit. Toho 20. prosince? 20. prosince ve Velký Lucerně, lístky už jsou v prodeji. Chcete si bavit o něčem jiném než po 20. prosince? Ne, 20. prosince je takový důležitý datum, je totiž koncert ve Velký Lucerně a lístky už jsou v prodeji. To mě napadlo. Já jsem si říkal, že 20. prosince možná máte ten koncert. Že byste si zašel třeba na Dana Bartu nebo na Toniu Grace nebo na Matěje Rukta. Nevůbec, tady, já jsem na tom ještě hůř, já jsem si říkal, co já budu 20. prosince. Že tam hraje ještě Brzo bohatý a taky paní Pilarová a vůbec, tak nějak je to skvělý 20. prosince. Já vlastně v celém prosinci mám 20. úplně zoufalý den. A říkal jsem si, co budu dělat, a teď mi tady vylítla tahle šance. No, ve Velký Lucerně, lístky už jsou v prodeji. Lístky už jsou v prodeji, jo. Já jsem si taky říkal, kdyby něco bylo, jestli pak už jsou lístky v prodeji. No právě, a jsou, a máte štěstí, to je náhoda. To je osudový setkání. To je znamení. Takže zrovna jsem se měl a říkal jsem si, pane bože, toho 20. furt mám to plonkový. A pak druhá věc, co mě... A nechcete tam vystupovat třeba? Ne, ale hned, co mě napadlo, potom jsem si říkal, třeba něco je, ale buch, jestli už jsou lístky v prodeji. A jsou. A co čert nechtěl, je to možné. Je to tak. A co stojí takový lístek? Od 500 do 1000. Tak to mám zase 20. v hajzlu, no. Ale...